jakýkoliv schazování, který je prostě nad 10% celkový váhy a dělám ho pouze vlastně skrz tu manipulaci s tou vodou, je opravdu extrémně nebezpečný. Tak čus lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se opět podíváme do světa MMA a konkrétně se vlastně pobavíme o extrémním schazování Carlose Vermoly a dalších zápasníků. Řekneme si, na jakém principu vlastně tady to schazování funguje a co se při něm děje a vysvětlíme si, jak reálně nebezpečný postup to vlastně může být, případně jakým způsobem je to vlastně schopný ovlivnit a následně jakoby sportovní výkonnost. A samozřejmě Karel není jediný zápasník, který vlastně takhle extrémně schazuje. Je spoustu příkladů dalších prostě světových zápasníků, který takhle extrémně schazovali nebo schazujou. Jo, konkrétně třeba Joel Romero vlastně z UFC, bývalý zápasník, nebo Anthony Rumble Johnson, který vlastně nedávno umřel. Jo, byli vlastně oba dva známí tím, že na poslední chvíli schazovali kvanta váhy. Těch zápasníků je samozřejmě mraky. Jo, a tady se pojďme podívat na jedno vlastně z Carlosových vážení. Tohle to konkrétně je vlastně z posledního zápasu s Patrikem, z toho tituláku. A můžete vidět vlastně na Karlovi extrémně pomalý pohyb, propadlý oči, propadlý tváře. A vidíme, jakým způsobem je dezorientovaný, těsně předtím, než si vlastně stoupne na tu váhu. Jo, a všechno tohle to jsou vlastně známky extrémní dehydratace. Na konci toho videa můžeme vidět, jak se Karel prakticky snaží odejít uprostřed rozhovoru, jo, a vypadá jako, že vůbec neví, kde je. Je to prostě všechno tím, že tahle ta extrémní dehydratace je schopná vlastně rapidně zhoršit moje kognitivní funkce. To znamená celkový proces vlastně myšlení a vnímání. Jo, každopádně pojďme si říct, jakým způsobem tohle to celý funguje. Ten princip toho schazování je vlastně jednoduchý. Pokouším se vlastně za co nejkratší čas a schodit co největší množství váhy a následně ho vlastně co nejrychlejší nabrat zpět. Jo? To znamená, nutím tělo k takzvané superkompenzaci. A primárně se tady v tom schazování vlastně manipuluje. Za prvý s glykogenem, a za druhý s elektrolitama, to znamená sodíkem, drasíkem, hořčíkem a dalšíma minerálama a příjmem vody. Každopádně, konkrétně to, co dělá Karel, je velmi, velmi riskantní. Možná je to vůbec jakoby ta nejriskantnější věc v kontextu bojových sportů, protože jakýkoliv schazování, který je prostě nad 10% celkový váhy a dělám ho pouze vlastně skrz tu manipulaci s tou vodou, je opravdu extrémně nebezpečný. A není to samozřejmě jenom co se týče nebezpečný ohledně zdraví, ale prostě čím extrémnější je to schazování, tím víc to zaručeně ovlivní moji prostě sportovní výkonnost. Už 2 nebo 3% jsou dokázaný vlastně, že negativně ovlivňují výkonnost. A představte si dělat více než 10%. Jo. Nehledě na to, že Karel vlastně říkal před tím vážením, že dělal vlastně za noc 12 kilo, jo, což je v kontextu vlastně jeho váhy 12,5%. Takže opravdu extrém extrému. A každopádně teď vám trošku popíšu vlastně ten proces a toho, jakým způsobem se dá dosáhnout vlastně takhle rapidního úbytku váhy za takhle krátkou dobu. A to znamená, primárně a nejjednodušeji se vlastně manipuluje se sacharidama, respektive vlastně s glykogenem. To znamená, je to vlastně uložená forma glukózy, která slouží jako primární vlastně zdroj energie při veškeré aktivitě. Jo, naše tělo je vlastně schopné držet vlastně většinu glykogenu ve svalech a nějakou část vlastně v játrech. Ve svalech vlastně, pokud jsou ty zásoby plné, tak to může být vlastně kolem 500 gramů, to znamená, pokud jim sacharidy, tak to může být kolem 500 gramů a v játrech kolem vlastně 100 gramů. A každý ten gram toho glykogenu vlastně má na sobě navázaný přibližně 4 gramy vody, někdy mezi 3,5 a 4 gramy vody. To znamená, že pokud spálím nějakou aktivitou fyzickou 600 gramů glykogenu, tak spolu s tím vlastně přijdu přibližně o 2,5 kg vody. Jo? Další princip, který se v tomto kontextu používá, je takzvané zavodnění. A to znamená, většina zápasníků 4 až 5 dnů před tím vážením pije opravdu extrémní množství vody, to znamená klidně třeba 10 litrů plus, jo, denně. A 2 dny před tím vážením se to skrouhne většinou na půlku a následně třeba 15 až 24 hodin před tím vážením přestávám přijímat vlastně jakoukoliv tekutinu. A to způsobí to, že i přesto, že jsem vlastně dehydratovaný, tak nepřestanu močit. Jo? To znamená, tělo se vlastně nepřestane zbavovat tekutiny. Jo? Takže skrz pití extrémního množství vody nadreguluju hormon zvaný renin
a Renin vlastně zůstává v tom oběhu vlastně mnohem delší dobu. A i přesto, že ten celý poslední nepiju, jo, a jsem extrémně dehydratovaný, tak ten Renin způsobí to, že se moje tělo vlastně pořád snaží zbavit té vody. Jo. A další princip, který s tím letím jde vlastně ruku v ruce, je vlastně manipulace se sodíkem, který se z části vlastně snaží udržet vodu v našem těle, respektive ten princip je takzvaný zasolování. To znamená opět, vlastně přijímám několik dnů spolu s tím vysokým množstvím vody, vysoký množství sodíku a dva dny před tím vážením srazím ten přísun sodíku vlastně na nulu a tím pádem, že vlastně přijímám celý ten předposlední den pořád vodu, tak tím se vlastně zbavím drtivého množství sodíku v mém těle. Takže právě tenhle ten princip vlastně toho zbavení se veškerého nebo většiny sodíku je právě jedna z nejnebezpečnějších věcí vůbec. Jo? Samozřejmě sůl a sodík není jedno a to samý, je to prostě v soli je vlastně asi 380 mg sodíku, ale to není důležitý. Každopádně sodíku a dalším minerálům říkáme vlastně elektrolyty. A jak už vlastně ten název napovídá, elektrolyty jsou vlastně minerály v našem těle, který mají elektrický náboj. A interagují vlastně mezi sebou navzájem a interagují vlastně s buňkama v tkáních, nervech, svalech, jo, a dalších tkáních. Takže dostatečné množství sodíku umožňuje vlastně vašemu mozku vůbec fungovat. Umožňuje prostě celkově nervové soustavě fungovat. Jo, tohle je vlastně úplně ten nejzákladnější princip vlastně naší biologie. Všechny buňky v našem těle jsou vlastně závislí na přenosu elektrického signálu, respektive vlastně toho aktivního potenciálu. Takže naše tělo se pořád nějakým způsobem snaží udržovat určitý množství sodíku a vody vlastně v určitém poměru. Jo? Snaží se udržovat pořád vlastně tu homeostázu, snaží se udržovat ten určitý balanc. Jo? To znamená, pokud je tady ten systém vlastně rozhozený, ať už kvůli tomu, že třeba vypiju extrémní vlastně množství vody během krátký doby, nebo právě tady tím postupem, kdy vlastně utnu veškerý příjem sodíku a moje tělo vlastně pořád díky té nadregulaci se snaží zbavit vody, tak na základě tady toho můžu regulérně umřít. Jo? Tím, že vlastně naruším regulační schopnosti ledvin a mozek je prostě schopný přestat fungovat. Jo? Respektive vlastně ty neurony nebudou schopný mezi sebou komunikovat právě skrz ten vlastně elektrický signál. Jo? Nehledě na to, že vlastně většina zápasníků tady v tom naprosto vlastně kritickém období tady té extrémní dehydratace se vystavuje vlastně vysokým teplotám v sauně, vysokým teplotám vlastně ve vaně a skrz tu míru té dehydratace, vlastně, v které už jsou, tak mají vlastně mnohem horší schopnost to svoje tělo vlastně přirozeně schladit. Jo? Takže je to opravdu velmi, velmi nebezpečný postup. Dost pravděpodobně si myslím, že to je mnohem nebezpečnější než ten samotný zápas, jo? Kde prostě dva lidi se chtějí vzájemně zabít. Jo? Prostě jsou studie, které ukazují, že zápasníci, kteří vlastně hubnou víc na zápasy, tak prohrávají častěji zápasy, než vlastně ty zápasníci, kteří hubnou míň. Jo? Prostě z takhle extrémního schazování je prakticky nemožný se zotavit prostě za 24 hodin. Jo? A tak jako tak to vlastně ovlivní výkon toho člověka, ať už co se týče vlastně výdrže, nebo co se týče vlastně kontroly těch motorických funkcí v tom zápase, které jsou extrémně důležitý. Prostě a nehledě na to, že vlastně čím víc je takovýhle brutální, čím víc brutálních takovýhle schazování si projdu, tím víc kumuluju stres vlastně na ledviny a játra a dlouhodobě si prostě zahrávám vlastně s tím potenciálním poškozením tady těch orgánů. Jo, a samozřejmě není to jenom o extrémním schazování, ale vlastně i ten extrémně rychlej náběr té hmoty vlastně ten druhý den je vlastně taky obrovský stres pro tělo. Jo. Každopádně ještě vám tady nakonec ukážu jedno video, a sice to není Karel, ale doufám, že mi to odpustíte. Tohle to konkrétně je vlastně vážení fighterky, která se jmenuje Aspen Led. Je to vlastně fighterka z UFC, respektive teď už je to bývalá fighterka. A tady na tom videu se snaží udělat váhu do 61 kg, znamená je to vlastně v kategorii níž, než zápasí teďko momentálně vlastně v PFL. A každopádně tohle je pravděpodobně to nejstrašidelnější schazování, co jsem kdy viděl. A vidíte prakticky, že není schopná ujít ani pár metrů, jo, bez pomoci.
respektive vlastně jako není reálně ani schopná vlastně stát na místě, jo, vidíte, jak se klepe prostě a jak ti to jako fyzicky způsobuje bolest prostě, opravdu jako něco jako neskutečného. Jo, myslím si, že prostě dlouhodobě tady ty pravidla by se měly změnit, jo, ohledně tady toho, ohledně tady ty procentuální možnosti a vlastně schazování a následního nabírání, protože to nejenom ochrání dlouhodobý zdraví prostě zápasníků, ale zároveň si myslím, že to přinese reálně lepší výkony, jo, díky tomu, že ty lidi nebudou prostě takhle ovlivněný takovouhle mírou jako dehydratace. Jo, podívejte se třeba na Alexe Pereiru, vlastně, který si myslím, že naprosto správně se rozhodl vlastně po zápase s Adesanou přejít do 93, protože cítil, že tady to brutální schazování prostě nadměrně ovlivňuje vlastně tu jeho výkonnost. Jo, takže tohle je všechno pro tohleto video. A pokud vás zajímá podobný obsah ohledně hormonů, ohledně výživy a dalších látek, tak mějte odběr a mějte se. Čau.